Nějaký... Ty vole, co se s tím stalo? Oni nejdou používat mrtvary. Koníku! Kurva! Co se s tím je? Odjet! Odjet! Co se... Mě to vyhodilo. Já mě to spadlo. Jak můžu vidět tady na YouTube, na Česku, tak tady jedný klip, který vlastně ještě nehrál, no vlastně hrál trochu, tady mám Šemeno, Čmara. Teďka si hlavně zapívám tady na něm. Všechny ty mý postavy se jmenují Broody, akorát mají tam jinak čísla. Třeba tenhle je Broody 285, že jo? Jo. A jinak se teď chcípnete, že se mi to laguje. To zkažených.